Máme-li větší počet průměrů než 2, nemůžeme použít klasického dvouvýběrového t-testu, ale musíme použít nástroj analýzy rozptylu, uváděného tedy jako ANOVA. Pokud používáme vliv jednoho faktoru, potom hovoříme o jednofaktorové nebo jednocestné ANOVě. Ukažme si její zpracování opět na příkladu s měřenými hodnotami pH ve vegetaci. Nicméně teď nebudeme řešit problém rozdílu v druhově bohatých typech a druhově chudých typech vegetace, ale víme z jiných analýz, že na těch našich lokalitách se vyskytují tři druhově odlišné typy vegetace, které jsme si označili vegetační typ 1, vegetační typ 2, vegetační typ 3. V každém z těchto typů vegetace jsme provedli měření pH podzemní vody. Všimněte si, v prvním případě, v tom případě typu vegetace 1, jsme měli k dispozici pouze tři lokality. V případě toho vegetačního typu 2 těch lokalit byl větší počet, byl 11, 7 potom v případě vegetačního typu 3. A já chci zjistit, jestli existují rozdíly v měřených hodnotách, respektive v průměrných měřených hodnotách pH mezi těmito třemi typy vegetace. Excel umožňuje vypočítat jednocestnou ANOVu, a to zase s pomocí analýzy dat. ANOVA jeden faktor, zvolíme OK, vybereme data, označíme prostor, kde se data nacházejí, aby tam byla ta část toho největšího rozsahu u vegetace 2. Musíme zaškrtnout popisky dat v prvním řádku, ano, protože v prvním řádku popisky dat máme. Zase budeme rozhodovat primárně na úrovni těch 95%. Takže dám-li OK, všimněte si, na novém listu mám výsledek, který je komplexní a který by měl mi říct základní informace o těch potenciálních rozdílech a poskytnout by informace potom pro potenciální další výpočty, budu-li chtít zjistit, které ty typy vegetace se mi v průměru měřených hodnot pH liší. Takže v podstatě máme ve výsledcích dvě tabulky. Jedna tabulka je deskriptivní, vidíme v ní ke každému vegetačnímu typu počty měření, součet hodnot, průměr a rozptyl. A pak máme tedy základní ukazatele jednocestné analýzy rozptylu, s tím, že pro nás tou nejpodstatnější hodnotou je hodnota signifikance. Vzhledem k tomu, že tedy hodnota námi měřená statistiky toho našeho výběru je podstatně větší než kritická hodnota pro daný počet stupňů volnosti, je tedy možnost poměrně jasně tu nulovou hypotézu o shodě těchto tří průměrů zamítnout.